Takže čau ty lidi, já vás vítám u dalšího videa, dneska to bude další kompet a... A... To bude... Tak si prostě zahrajem, já jsem to zapnu, tak já to zapnu zase až po warmupu. Hello team. Dneska kousek nebudu moc komentovat, aby jsem nerušil má Fonka, který taky právě teď natáčí. I go away. Bomb has been planted.
Ty hrdý! Co to fakt je to? Tonek skončil tak, že... Myslím, že můžu zase komentovat. Sakra. Maponku, jak jsi věděl, že jsem umřel? What the fuck? OK. Mě to najde. Já jsem takový noob. Ale my jsme CTčka mapu. Koupím si něco nebo? A prdím na to. Něco si koupím. Koupím si třeba do konvici. Asi to bude Bčko. Z brokovnice až k AVPčku. Vezmu si třeba tohle. Who wants AVP? Tak to někam vyhodím. Ježiši, proč tam kempí na tom spawnu? Ti tři. Maybe short. Asi jsem špatně zvolil tomu, komu to hodit. I go B. Vyhodí to nebo ne? Kolik má kým? Tak toho vyhazovat nebudem.
I go away. Nevím, proč chodím tak pomalu. Sedmnáctka, šestnáct. Ne, jsem dal sedmnáctka, šestnáct. Co? Ty s náma hraješ? Jak jsi věděl, že to tam někdo napsal? Und der hat eindeutig gehackt, das ist nicht meine Schuld. Gib ihm mal Funk. Ne, není 1. dubna má Funku. It's A. Kolik jsem dal nejvíc? 79. Někoho chcou vyhodit. Tučňáka, zabijáka. A ta kapa. A ten je z nich nejlepší, proč ho chcou vyhodit. AVP middle. Yes, and magic me, okay. Beru třeba tuhle brokovnicu. I go B. We're
One shot. C- jak to, že to jde? Takový obří ping? Další z brokovnice k VIPu. AVP middle. Tak jo. Kdyby tak tam dlouho, tam tak dlouho nečekal, tak by to možná stihl ještě defuse do. Dokonce je i zabít možná. Beru P9. I go B. Jestli nechci deranknout, tak tohle bude jedna z cest, jak se tomu vyhnout. Ne, pede, vzít si pede viny. A. Za co? Ne. I go B. Deploying flashbang. Deploying flashbang. Ačko. Ach jo, ej, ach jo. Beru znova brokovku. Jako já? I go B. Fire!
Ach jo, ach jo, ach jo. Smoke. Ach jo. Flashbang. Jo, vlastně může... Kdo se z nich odpojil? Kdo se stěhne před? Jo, ten nejlepší! Ten tučňák! Nebo chyklý, já nevím. Glej. Asi ho chyklý. Short and long, hm? Co? Co? Podlouhé době kill. Sedm kilů, jo! Obi, obi, obi! Ej, oh my god, defusing! What the fuck? Nice. Lenabi, teď to bylo štěstí, že... No, určitě neměl defusky, jinak by to defusilo. Go beep. Já jsem aspoň 2 killy, nebo kolik jsem dal. Ano, Votinek je hloupý a neumí počítat. Oh my god! Co to bylo? Oh my god!
ještě vzal někdo. Ne? Já půjdu Force. Glej. Já nevím kde. Já nevím kde se stáhuje Aiden bot. Já nemám. Ale počkat, to vlastně není konec. To vlastně není poslední kolo. Teď je až poslední. Gwei. Aspoň 2 kily. Pojď, botinku. Ty to nedáš určitě, ale aspoň. RIP, my aim. Tohle by bylo pro tohle video všechno a čau.